Takže čau lidi, vítejte u další videa a já jsem Honza a dneska to je takový poděkování ze 3 kanálů. Takže na prvním kanále, který máte tady v popisku videa, se jmenuje Honza Tot, kde jsem přesah, ale jsem rok na YouTube. A točil jsem první video 23.5.2015 a pár asi před třeba těma, to byl rok, co jsem natočil první video na YouTube. Druhý kanál je kanál Outlier, kde jsem přesáhl 75 odběratelů, což není zas takový masakr a já mu za to ale děkuju. A třetí poděkování je to, že na kanále kamaráda sestry, nevím proč zrovna tam, jsme s kamarádem natočili skákání do bazénu, takovou krabinou, víte. Už to je taky rok, co jsem to natočil a má to, myslím, nějakých 4100 něco zhlédnutí, takže za to vám taky moc děkuju. A já nevím, co ještě říct. Videa nevycházely tak často, že jsem neměl čas, já teď furt chodím do školy, dělám tyhle pitomý úkoly a tak a dál. No to by bylo pro dnešek vše takový jako poděkovací video, já se s vámi loučím a čau.